tuto chvíli jíždí na startovní rampu je opět Škoda Fabie TDI za volantem Pavel Musil. Takže Pavel Musil, další uchazeč o přední umístění ve třídě 11 provozy výstavy v motory. Thank you.
Závodili s vozem Škoda Fabia TDI. Pánové, pojďte k nám. Absolutní pořadí, tahle posádka skončila na 44. místě. Další úspěšný start této posádky. Tady u Stopečích skončili první. V rámci slovenského seriálu je ten počet podobný, navíc do toho máme hodnocení evropské revize.